Tuhle hru vám přináší e-shop hry.tvpohoda.cz. Nejlevnější počítačové hry v Česku. How can you suggest I'm not serious about this expedition, Laura? It's not just Sam's family funding us, I put my savings on the line too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field with a TV crew behind you? Got 30 years experience, two PhDs, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Laura, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously cons- Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? Zdravíčko, kafičko, vítám vás, Milador, u druhého partu naší hry Tomb Raider. Tomb Raider, Lara Croft, najdi sídlo, musíme si najít jídlo, to je dobrý nápad. Trošku mi to připomíná, hele, našel jsem jídlo, ale, nebo jídlo našlo mě? Kdo koho našel, sakra? To je otázka. Zajímavý. Takže jdeme si pro luk, jo? OK. Nemám s tím problém. Počkej. Jo, vyskoč tam, výborně. Op. Ježišmarja, ježiš, počkej! Ty trdlo. Vyskoč tam. Nepanikáš, klid. Tak. Pomalu, pomalu. Pomalu. Nepadej, nepadej. No, obej mi strom, tak. Jo, zvládneš, věřím ti. No tak, záleží na tom tvůj život. Ještě. Čekaj, co mám udělat jako? To jako skočit za ní? Ale máš luk, to je hlavní. Fuj. Nebojím tě nekousne mrtvej, iš, já vím, je to hnus, abych si taky jako šeštítil. Provizorní dlouhý luk. Just remember Roth's training. Co tě učil Roth? You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to any weapon is focus. No ty vole. Ty rady mám nejradši. Jsi tam mrtvola tady, jsi v pohodě? I need to find something to eat. Jasný, já jsem teď ale pomocí přiblížíš na pohled. Já jsem. A hádám, že když podržím levý tlačítko, že vystřelím. OK. Takže vezmu to zhora. Straku asi nechceš ulovit, že? Hádám. Co ulovíme? S tu si tím E předně sebereš. Šípy, paráda, mám 4. Jsou zdravý, co ulovím? Hej, tamhle je mrcha. Tak pojď. Jo, jdeme sežrat. Hej, nečup! Dobře já. Jak se otočila na mě, dostala headshot, ty vole. Sorry. Sorry. Problem.
Tak to jsem opravdu zvědavej. Dobrý. Doufám, že jsi tam nechala ten oheň u táboráka, protože sirku už nemáš, víš o tom. Nebo jsi to jedla syrový. Mimo jsi z toho teda nevzala. Zkoumáš své okolí. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home. Hvězdy. Pěkný. Dobře, použijeme spíš takový menší cheaty. Takže tudy. Tady tím směrem. Pozoruj. Zruj hvězdy, tyhle. Nauč se číst terén. Ale jo, tam bych kůže trefili, jakože i bez toho kompasu, jakoby. Takže tudy. Nepotřebuji instinkt přeživší, jo. Já mám instinkt Mylendora. Mylendora. Tady měl být někde ten tábor, ne? Nebo, jo, tady. Uvidíme, jaký je. Můj instinkt. Použiješ tábořiště, paráda. Tak co tu máme? Domů dovednost, paráda. Pokračovat. Dovednost můžeš přesunout si do dovednosti, jasný. Zvířecí instinkty. Co tu máme? Tuhý kořínek, existuje více materiál, blablabla. Pokročilé získávání součástek, to mě nezajímá, sběratel kostí. Tohle by se docela hodilo. Plné přátelé, či vzat zabitá, blablabla. To se docela hodí, nášetření munice si myslím. A ještě něco se můžu naučit? Nemám už dovednostné body, jasný, paráda, já chci pryč. Tak, můžu si opíst to maso, nebo něco. Tak, souřenice na mapě, takže jako v ostrůvku. Dobře, takže nic asi nemůžu dělat. This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth! Lara! You're alive! Easy, easy. Are you okay? What happened? I remember the beach. Then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body. Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Co v pohodě? Takže tábořiště nepotřebujeme. A dostaneme se z lesa, jasan. Takže to je to naše tábořiště, jo? Doufám, že se budeme moc vylepšovat, třeba jakože budeme mít pak lepší klacíky a... Kecám. Hudba. To zní nějak spíš nějakého, z nějakého hororu. A jakže se setmělo nějak? Nějaká mlha? Proč padáš furt? Aha. Tak tohle to nebylo otevřený. Hello? Is someone there? Ale šípy, vezmu šípy. Tohle to je zajímavý. Velice zajímavý. Pochodeň, yes sir. This could be a way through. Co jsem teda zvěděl? Damn it. Ještě řekni, že to nejde pak otevřít. S tiskem šef se spustíš, jasný. Tam bych nešel, kdybych tohle to slyšel. No, když je to možná to, co už prožila, tak myslím, že z nejhorší je venku teda, jakože jo. S tiskem šef se pustí, že jasný. What are these markings? Nějaký čínský srčky. Pomalu hlavně. Nechci žádný překlápka. Že si nezasní tu pochodem, byla bys totiž asi trošku v... No, betně. Já nevím. Ale tohle to je hnus. Nešel bych tam ani za hovno. Jako kdybych dělal takovýhle rámus. Prostě ne.
This is insane. Můžu předvolat nějaký na ten luk? Jasně. Ztratil jsem pochodeň. Rychle. Dám pochodeň. Dám můj pochodeň! Ztratil jsem pochodeň! Seberý! Co tu máme? Tenhle tradiční masku, blablabla. Podrž... Jo, aha, se můžu podívat. Najdi tajné informace. There are traces of white paint on the inside. Whoever used this mask was of noble birth. Jasně. Kravinky, proskoumat relačky. Ne, to už jsem proskoumal. Mě tady docela... Pochodem zapálíš? Jo, vlastně už mám muset vypadat. Tak to bych neudělal. Tohle to je fakt psycho. Zapálíš? OK, zapálíme. Já jsem se spálil. Takový rámus to mi musí slyšet, jak svině. Co jsem tady našel? To je mrtvý nějaký zvíře? Kůň? Jsme v nějakém řeznictví. O, paráda. Ale aspoň nemůžeš hlady. Možná. A tohle bych si vzal jako zbraň. Paráda. Moc super. Špičák máme. Paráda. Hele, gramofon. Páčení. Ukáž. Co to tak drží, jo? Počkej. Mačkáním E, jo, vlastně. Pojď. Výborně. Ještě ty dveře neurvaly hlavu. Počkej, ale kam jsem si to dostal? Tady už jsem byl. Jo, tady. Tak pojď. Mě se to úplně trná, ty dveře úplně vyto. Ale ten zvuk je hrůz teda, takže. Kam jsme se zase dostali? Zajímalo, ty ohně tady hořej. To znamenalo, že tady furt někdo chodí. Pice? Pojď plhej. Play, jsem zrazil, jak se teda dostaneš. Yeah. Paráda. Kam jsme se to dostali? Někdy, že je tma už. Uhašení pochody, podržím shift, uhasíš pochodem. Tak pojďte. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way. Jsem zdravý, kdo to bude. Laura, you made it. Ty brďo. Thank goodness. Surprise. It's okay. Tak je našla zrovna, to mě zajímalo. A jsou docela v klidu, ty, co? We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. To je hodné, ale abych mu nevěřil. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Not really cut out for island life, I'm afraid. Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah,